Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalších simíků. Dneska tady budu pokračovat dál jinak. Četla jsem si teďka před videem jakoby komentáře, abych věděla teda, co mám dělat, nemám dělat. Tak někteří z vás samozřejmě zapomněla jsem tam zmínit, že ještě se můžeme stát teda kouzelníkem mimozemšťanem. Jste tam psali, mimozemšťanem se stát nemůžeme. Buď se nám narodí, když jsme chlap, nebo si ho nějakýho najdeme a narodí se nám s ním, nebo si ho můžete vytvořit teda automaticky, když si tváříte simíka, sami se s ním stát nemůžeme. To je jenom taková vsuvka, pak jste mi tam radili ohledně cheatů. V prvním díle jsem psala, nebo říkala vlastně, že cheatovat tady nechci, takže nepoužívám cheaty, takže posouvání věcí, nebo že můžu normálně simíky tady se vlastně o ně nestarat, tak jo, dobrý rady, znám je, tady momentálně třeba u těch simíků mi to nejde se o ně starat, aby se starali sami o sebe, záhada pro mě trošku, a jinak, co jsem tady vylepšila, tak bylo teda trošku tady, že jsem to dala do truhlíku, jsem chtěla říct, jo, do záhonů. A jinak, psali jste mi ohledně týhletý sedačky, tak vlastně to jednom dodatku to je, tato sedačka. A vlastně si ji skládáte postupně. Jsme se v tomu vrátili, tak tady jsou vlastně takový jenom kusy v podstatě. A vy si vlastně tu sedačku celou sestavíte sami podle dílů. Že to je jenom takový, nevím z jakého modu to je upřímně, ale z nějakého to je. Z nějakého dodatku. Řekla bych, že nebude až tak starý, takže z těch jedných z nejnovějších. Jinak poslední dobou se mi tady brutálně všechno ničí, takže přemýšlím, jakože předělám věci a dokonce se mi i stalo, když jsem tady hrála, takže mi dokonce začal hořet i tenhle ten záchod, takže hoření podruhé v podstatě. Naštěstí všechno jsme zvládli, neschořel nám nikdo a což si myslím, že je dost pozitivní. Jinak, jestli budeme mít štěňátka s holkama, s Mio nebo Zoe, tak asi pravděpodobně nebudeme mít štěňátka s Mio a Zoe. Je to celkem, jak to říct, náročné mít štěňátka, jak ne, že v simíkách to asi až tak ne, ale je v reálu, takže já bych asi, když chci jít podle reality, tak asi nebudu dělat štěňátka. Ale co tenhle prcek mi vlastně vyrostl, je taková hodně roštěkající. Myslím si, že jí to musíme hlavně odnaučit, protože mě to trošku vytáčí. A já jsem snad chtěla někdy jít na průzkum něčeho, ale ne tohle, to jsme dělali minule. Jinak ohledně toho, teda jestli by se měly být upíře nebo vlkodlaci, tak se tam k tomu někdo staví, že jo, někteří zase ne, takže ještě nevím, jak to bude. Trošku jsem tady doplnila už dekorace, musím říct, že ten stolek s poličkama se mi mega líbil, tak jsem to sem rovnou sem dala, protože ten je fakt strašně hezký, nevím. A jsem sem zatím dala jenom takový dekorace, jenom tyhle ty dvě snad. Jinak zatím nic, vlastně to tady furt holoprázdné. Ale určitě do čeho bych se chtěla vrhnout, tak je samozřejmě plot. Co si budem, mám jenom 10 000, tak to bude trošku, že neudělám všechno, aspoň jednu, dvě strany bych chtěla zvládnout, ale jestli se mi to povede, to je otázka. Co nám teďka ještě s těma vlkodlakama přidali, tak je vlastně dalekohled. Tady většinou dalekohled, nevím, jestli jste ono jako dalekohled, ne. Tady dalekohled jako obří jenom, že jo, jestli si vzpomínáte, tak je tady strašně veliký dalekohled. Hned si ho ukážem, abyste měli představu, jak je to velký. Ono to je jak observatoř nebo něco takového, jo. Tady máte observatoř, jakoby tohle úplně obří a je to, jo, je to observatoř. A je tady už i dalekohled, ale jmenuje se to teleskop, proto jsem to nemohla najít. Ten si sem dám, protože já potřebuju do práce mít logiku a samozřejmě můžu hrát čachy a nebo koukat tímhletím, takže radši budu koukat nebo pozorovat nebe. Což musím říct, je to taková nostalgie z The Sims 2. Pokud jste někdo hrál The Sims 2, což pochybuju, že jste ji hráli, ale tak dalekohledy tam byly úplně skvělý, samozřejmě jste s tím šmírovali lidi. Jinak trošku vlastně market, tak když je v práci, tak je taková nevrlá, mi přijde, že je takový to, nebo snad Vašek, teďka mám jeden z nich, tak je takový nevrlej, že je strašně napjatý, že furt chodí do práce, přitom tam skoro nechodí, jo, ale je takový vystresující. Já bych tady určitě chtěla i pěstovat ty přerostlé rostliny, nebo se samozřejmě i opalovat a tak, ale je to teďka asi burt. Když jsme tady jenom s Maky, tak bych se chtěla kouknout na ty poty, protože si vůbec nepamatuju, který tady jsou.
a který by se mi samozřejmě líbily. Možná tady dáme po straně, sakra, po straně úplně jiný a vlastně na ten začátek jiný směrem tady. Ať to trošku odlišíme, co je začátek a co je konec, nebo co jsou ty postraní. Jako mi se třeba líbí tenhle, ten je takový i moderní, když si k tomu dáme jako ten pozemek, tak on jako k tomu i celkem sedí, takže možná bych zůstala u tohletoho. Záleží teďka, kterou barvu. Samozřejmě možná ta červená s tím bílem by se asi nejvíc k tomu hodilo, že to máme vlastně k tomu baráku, ale ono by se hodilo, ne, tohle je divný. Na, ale i ta jako černá nevypadá špatně, jo, k tomu červenému. Ale dáme to symetricky, dáme to s tou červenou, to vypadá prostě top. Sice, asi takovýhle plot nebudeme mít, nevím, jaký budeme mít, uvidíme, který se nám bude líbit, ale mně se možná líbí i teďka jakoby sem tehle ten plot. K těm stranám bych možná dala jenom něco takovýhleho, ať to prostě odlišíme, protože to si budem vedle nás jsou sousedi, takže nebudu mít ten plot úplně všude, tady koukám, že jsem ten strom trošku zasadila jako za plot. Což není moc dobrý. Takže asi něco takovýhleho bych si uměla představit. Sice z této strany tam bych chtěla totiž něco delšího, co prostě jakoby přesto spíš není vidět. Protože nevím, nepotřebuju, aby tam bylo vidět. Takže možná tam dám něco, to už je zase až moc třeba velký, jo. Ale jako taky by to nemuselo vypadat špatně. Jo, ale tohle není až tak veliký. Přijde mnohem menší než tohleto, jo, rozhodně. Tím pádem možná bych tam dala tohleto, tmavý barvě. A můžeme vlastně v podstatě, jo, hej. Ne, kámo, lidi, dáme tam tohle po straně. To se mi možná i líbí víc. To se mi líbí rozhodně víc, takže to dáme určitě všude. Dáme to sem a dáme to i sem. Tady možná z této strany, tak tam dám i nějakou braňku, ať to nevypadá tak blbě. A možná tam půjde i tahle veliká. Nepůjde tahle veliká. Tak budeme muset hledat nějakou velikou, která tam půjde, sice tohle vypadá dost divně. Ok, může být i tohleto. Jinak dopředu se mi líbila možná i tohleta, jak tady máme tuhletu. Se mi líbí. Vážně mi tam zrovna překáží tohle. Vážně to mám zrovna v tom bodě, kdy je to prostě nakřivo. Ok, tak to bude nakřivo, nevadí. Dám ji i dozadu, sice vzadu není žádný. Ne, my máme vlastně tady po straně, A jo, tady po straně jedny dveře. Vrata spíš, jo, vrátka. Takový jako vrátka. A teoreticky i na auto by se sem hodilo, jo. Ale zas tak široký tady jsou, ale potřebuju dvojmístní, více prostoru jednoduše. Na auto tady nic dávat nebudeme, jo, takže... S tím se srát nebudeme. Představte si, že tady je prostě na auto prostor a jsou tam vrata velký. Neže ne, teďka čupí jako skrz, nebo jak byste to viděli vy? Asi kouká skrz. Možná to je trošku nepříjemný, ale to asi nevadí. Na mě letí nějaký meteorit, si děláte srandu, tak zdrhám. Dřímnout si třeba, budeš rychlejší? Byla bych nerada, kdyby sem něco spadlo obřího a mě to zabilo, jo. Takže budeme dělat teďka, že jsme si ničeho nevšimli. Já jdu si tady třeba hrát, jo. Očividně, dobrý, tak chrápe, dobře, tak si hrát nebudem. Asi jsme za to zahnali naší 4 hodiny. Ohromení vesmíra. Možná nic, možná na nás nic nepadá, jenom to byl planý poplach, bylo to teda dost takový, tady něco bude, ale dobrý. Možná radši nebudem koukat, i když to trochu mě teďka láká, jestli to teda něco bude dělat, jako většinou. Takže možná budeme koukat dál. A Venda asi je očividně povýšený, aspoň bude dostávat teda víc peněz. Samozřejmě si aktualizujeme všechny naše sítě, sdílíme i obrázek, vtip, cokoliv. Já tady mezi tím zatím mi učím sednout, Mia si umí sednout. Teda jenom za pomlsek, jo, ale umí to i takhle s otočkou. Zoují, no to je takový jelítko, to ještě ne. Ale doufám, že se teda taky něco takového naučím. Je spíš taková víc poslouchá, podle mě, když jí řeknete Zoe, tak víc je větší pravděpodobnost, že Zoe přijde než Mia. Mia většinou jako stojí, jakože si říká, co chceš, ty určitě mě tam chceš zavřít, a takže za tebou nejdu. Že něco takovýho. Jdeme zkusit znovu koukat na ten, meteorit. Pozorovat nebe už máme. Jo, předtím myslím, že taky. Ne, tam byla obloha. Ne, asi taky nebe tam bylo.
možná i teďka nám to možná něco dá, že na nás třeba něco padá, což by bylo cool, kdyby fakt na nás něco spadlo, to by bylo mega cool. Jinak, když já si takhle večer, tak vezmu Vendu a možná se půjdeme podívat vlastně do toho našeho nového města, nebo spíše respektive do naše nové lokality ohledně vlkodlaků, protože jsme tam ještě nebyli, takže to rovnou se na to půjdeme podívat, protože nám začíná večer, což určitě tam budou řádit takhle večer, tak aspoň uvidíme. A vzala bych to možná buď bar nebo knihovna, je zajímavá tady knihovna, kde vlastně můžete číst i o těch vlkodlacích, je tam dokonce i knihovnice, což je divný. Ale můžete se s tím povídat a zjistíme třeba nějaké věci vlastně o vlkodlacích a můžeme tady hrát i šach, je skvělý. Tady rovnou si můžeme i vlastně tady jsou nějaký ty vlkodlačí třeba od Veta nebo vlkodla, který prošel zimou a tak. Zajímavý knížky, možná si něco přečteme, ať se Venda dělávám a knihovnici naší nevidím, dokonce tady i taková menší posilovna, okej, okay. Knihovnice možná bude nahoře a ještě veš, dobře, tak není. Dobře, o, tady je něco dole, ty můžeme dokonce hačnout, jo, to je takhle dole, to nevím k čemu je, třeba to je něčím užitečný, třeba ne. Tady jsou nějaký sousedi, ale možná tady budou nějaký vlkodlaci. O, jasný, že máme. Jediné, co je nepraktický u těch vlkodlaků, že když jsou přeměnění, tak nevíte, kdo je holka či kluk. Protože vypadají všichni stejně, což je napravdu. O, my tady můžeme dávat i ohnivý tanec. Koukala jsem, že tady maně lítají i odpadky, očividně tady je mega jako bordel. Sice nám asi všichni utekli, ale tady je jeden gang, tady se nachází, tady je hlavní, jo, zrovna. Já se můžu tady učit vlastně nové věci. Jeden kek máme tady a jeden je v lese, tam je zase u stromu. Tam je to taky zajímavý a nachází se tam zajímavý houby, který podle mě asi přidali, protože jsou nový. Což určitě se bereme, protože prostě chcete mít víc surovin, že jo. Zmíníme oheň na fialu. Trošku to teďka vypadá, jak kdyby to byly čarodějnice. Je momentálně někde jinde, takže všichni se někde potulujou. Vlastně mě mrzí, že nemůžete tady blízt třeba do těch různých budov. Co nám tady roste? Borůvkový keř, to bychom si pak mohli vzít. Jo, tudy jdeme vlastně do toho lesa a tady u tohoto stromu máme druhý kmen vlkodlaků. Já víc se bavila zatím s tím druhým, než s tím letím. A dokonce tady je veverka. Tady je taky veverka, taková divná veverka, ale okej. Veverka, ty tady asi nemůžete si ochočit zajít do baru. Podle mě budou teda všichni v baru, takže jdeme do baru. Okej, v baru nikdo není, ale můžeme si objednat jídlo, protože jo, jídlo nemá. Objednat nápoj. Objednat oblíbený nápoj, který nevím, jaký je. Tady dokonce můžete i poslouchat písničky a jít si na záchod. Mně se teda spíš chce spát, ne, že ne. Tady si zrovna nemůžete dvakrát zdřímnout a jako spát. ale máme tady nějaký vlkodlaka, který si možná s námi chce povídat. Ale nevím teda, kam jdu. Kam jdeš, kámo? Na záchod? Na záchodě? On teprve sem běží. Jasný. To není dobrý. To není asi dobrý nápad. Začíná utíkat. My se bojíme vlkodlaků, očividně, teda trošku to tak vypadá. Utec, už je v bezpečí v zásadě naštěstí. Jo, takže on má asi podle mě, jestli náhodou není úplník nebo něco takového, protože při úplníku tak oni jsou celkem agresivní a lidi se jich bojejí. Navíc myslím, že zrovna tenhle ten je hlavní tý smečky, kde jsme byli. Je vidět, že jsme dost unavení, takže možná spíš půjdeme domů se vyspat. Začalo nám léto, takže už mi rostou konečně další rostliny. Jinak jdem se stavit teď k upírce, která, nevím, asi s ním mám nějaký dobrý vztah, která mě furt tahá, aby šla k ní, tak která jdem se pokochat s kamarádkou a samozřejmě si udělat lepší vztahy s nějakým upírem. Aby jsme, kdybyste teda chtěli, aby jsme, je to zajímavý pes, cool. Vážně ona akorát někam se dostala pryč. Já, člověk mě sem pozve a zmizí. Já už tam můžu, okej. Okay. Tak já jsem v tomto baráku snad byla jenom párkrát, že jsem nějak nelezla do tohleto, ale spíš do toho velkého. Jinak mají moc hezkou kuchyň. A samozřejmě nesmí chybět varhany.
a nahoře. Jo, musím říct, že ten stůl se mi celkem líbí, taky jednoduchý, je to do takový tý šedivý, místnost tady pro nic, ale okej. Takový nic moc a mají zajímavýho psa, to psa měli vždycky. Vůbec se nejsem jistá, že měli psa. Jinak ta holka mi jako zdrhla a co já teďka tady. Předtím jsem snad tady chodila a snad jsem hrála tady šachy, jo. Aspoň jsem se učila tu logiku, takže toho rovnou využijeme a budeme se učit logiku, kterou potřebujeme do práce. Mohli bychom tady odčínout i vlastně kytky, které by nám tady i vyrostly, což je uměj vlčí mor, pak vlastně česnek, ano, tak až tam vyroste, tak bychom to mohli vzít. A dokonce tady někdo má i kolo, který tady nechali, takže to bychom, a už mi tady, chápeš, kamarádka mě pozve domů a vlastně teďka se mnou nechce mít nic společného, proto rychle zmizí, protože rychle běhá. Jo. Vlastně si nás jako vůbec nevšímá, tak to zkusíme ještě jednou. Jo, teď už to vypadá, že by to mohlo být. Taky byste udělali někomu, že někoho pozvete domů a pak se mu jako vůbec nevěnujete? Já si ne. Chválit upíří život, ano. Debatovat o existenci upíra, ano. Víte si, že mají dobrou... Jo, s ním se neznám, s ní, jo, ona zase zmizela. Dobrý, v pohodě, tak aspoň u nich se zabavíme na těch šachách, že jo. V podstatě to budeme brát, že si děláme kámoše na nevím co, ale máme kamarády aspoň. A opět na nás taky padá nějaký meteor, letí přímo na mě. Je to jako pták, je to letadlo. Jsem zvědavá, má to za chvíli zmizet, což asi nic se nestane. Takže jdeme koukat dál. Vlastně tady můžeš jen i špehovat. Proč ukázalo jenom na něj? Máme tu problém, cože? Každou chvíli zasah a smrt meteoritem. Ne, prosím. Blbý nápad. Já jsem se měla schovat. Dobře, příště si ten nepořizuju. Market, probuď se. Prosit smrt Václav, já nechci, aby umřel. Teďka jsem háj, jestli ho neochráníme, tak to jedině musím jako neuložit. Ale zase já chci ten kámen. Markéto, kde seš? Seš pomalá jak veš. Umřel ti manžel. Meteoritem. Prosím, ať se jí to povede, aspoň jednou. Já na to mám strašnou smůlu. Já mám na to strašnou utvořilé řením, že... Jo, dobrý, fuj. Já mám na to většinou smůlu, že nikdy nikoho nezachráním. Fuj. To bylo nepříjemné. Dobrý, zachránili jsme ho a vlastně máme meteorit, což je cool, to je moje pro mě novinka. Kámo, smrťáku, díky. Já jdu políbit svoji manželku, která mě zachránila. Kde je nějaká pusa? Kde to mníš, ten co řekl. Fakra, já chci ale zkusit dát pusu pod milým, abych jim ani zulíbala, kdyby mi tohle to někdo udělal. A dobrý, díky bohu, neumřeli jsme, díky bohu, díky bohu, díky bohu. A ten meteorit, jestli se s tím něco dá dělat, nebo jestli mi tady zůstane, nebo co a jak, protože zatím vypadá, že mi to tady zůstane, což by bylo cool. Bylo by hustý, kdyby to nesmizelo. Sice já potřebuju chrápat, takže Market běž klidně znova spát, zachránila si Vaška od smrti a... Jdem koukat dál, protože to bylo dobrý. A s tebou můžeme i špehovat sousedy. Zírat na měsíc. Myslíte, že když budu zírat na měsíc, takže tam bude něco jiného? Nebo jenom meteorita. Takže příště lidi, kdyby se vám to stalo, tak utíkejte domů. Ať ne, on fakt zmizel. O, škoda. Tak vlastně nezůstávejte doma, ale radši se schovejte, protože to vám nestojí za to, abyste umřeli jen tak zbytečně. Jednou se mi to stalo, ale to jsem jenom pozorovala teda nebe. Jakože když si jako sednete, lehnete, že jo, chápeme se, jak koukáte na nebe, tak na mě spadl satelit. Je právě žen, že přímo na něj letí meteor, měl by se schovat. Kámo, zdrhej. Nebuď venku. Doufám, že mě teďka taky ještě nezasáhne, ale vypadá to, že ne. Ne, ta bouřka je celkem silná a očividně holky se obě dvě bojej a jim to nesympatické. Jedna je tady a druhá je kde? Ani ji nevidím, jo, tak dobrý. Jo, opět venku, okej. Okay. Jsem hlavně před to bych chtěla dát, jak to říct, nějakou... na tu terasu, tak chci dát nějakou střížku, ne jakoby asi na celou, ale na tuhle tu přední část, právě aby tam nechcelo. Takže sice nemáme tolik peněz, ale možná se na to můžeme kouknout, protože ne, já až tak často nedělám střížky jen tak,
že se vlastně stejně na to musím podívat, protože sama nevím, jak se tady nějaký dělají. Oh, krutý. Že se tam měli všechno takhle do červena s černou, asi jako jo. Myslím si, že tím nic neskazíme. Jeden dám ještě sem. A vlastně, když to máme takhle, tak bychom tam měli být schopný udělat nějakou střížku. A samozřejmě trošku mi budou vadit okna, takže tím pádem to musíme pak vymyslet tak, aby nám ty okna tam nevadily, takže tam okna dáme jiný. Ale to teďka řešit nebudu, já vyřeším dřív tohleto. Krása. Přesně něco takovýhle, sice tady mi to trošku nevychází, ale jak docílit toho, aby mi to vycházelo? Když se zmenším o tohleto, o ten jeden, tak to je úplně jako, že to vůbec nevychází, tak to hold bude čouhat, no. Pro mě bude důležitý, když to nebude chcát. I když tady to máme dost široký, takže tady to musíme vlastně ubrat taky, ok. Pro mě je důležitý, že to bude takhle zaoblený vlastně tuhle tu celou část, že tam nebude chcát tady na tyhle ty dveře. A tyhle dveře, to je pro mě důležitý. Když si to oddálím ještě takhle dál, takže bych tam mohla dát úplně stejnou barvu týhletý střechy, ať to máme rovnou stejný. A rovnou i ten krov. Říkám ten krov. Vážně můžu dát tu střechu i na zem? What the fuck? Cool. Ok. Teď se mi to líbí. Teď se mi to líbí. Jsem ráda, máme to zastřešený, i když je takový nezvyk, že tam mám ty sloupy, a vždycky většinou ty sloupy nemusím je tam mít, což je dobrý, většinou vždycky, když si koupím nějaký barák, tak je vždycky dávám pryč, protože mi to strašně vadí ve výhledu, nevím, jestli to tak máte vy, ale já jo. Myslím si, že jsme zase trošku postoupili, chtěla bych to odplevit, prosím, ano. A tady šlechtit a tady šlechtit. Myslím si, že jsme zase něco postupně zvelebili, možná příště bych se chtěla trošku vrhnout na tuhle tu místnost. Tady jsem zkoušela něco vytvořit, ale bohužel ty skřínky, které jsem tam chtěla dávat, tak nebyly vidět. Což bylo blbý. A, Vendo potřebuje do práce. Vendo, nechrápej a běž do práce. Jak jakože jsi tady? Běž pryč. O můj bože, musím zamknout všechno. Nesnáším, jak mi sem lezou lidi. V jiném baráku mi sem nelezli, jenom tady mi lezou všichni lidi do baráku, i když nejsou pozvaný. Hrozný. Pod mě někdo volá. Maně, z toho už taky kvetu. Jasný, pěkný rende. Jsem ráda, že jsem ti dobře poradila, ale už by mohla přestat pršet. Jestli tady bude furt takhle chcát, tak možná přesunu celý barák do jiného města, protože to chcení už mě začíná štvát. Asi taky nemáte rádi déšť, mě to vadí v každý hře, jak Raft, Minecraft, cokoliv, tak i v Simíkách mi to vadí. Je to takový, no, že vám to prostě překáží ve výhledu, krása. Ještě bych chtěla, očividně meteorit mi spadl sem, ani jsem si toho nevšimla, takže to nahradím, skoro 1500, no 1200, celkem drahý. Tím pádem je dobrý tímhle tím koukat, že je to menší, že mám to nezabere takovou velkou plochu, jako ta observatoř, ale zároveň je nesympatický to, že na vás můžou padat meteority a zároveň vás můžou zabít. Takže taky to má to plus i mínus, za mě teda plus, že to je malý. Mínus to, že prostě jsem právě meteority. Jinak, co já ještě bych ráda chtěla, tak samozřejmě odplavit, uklidit tyhle ty rostliny. Tady bych to chtěla rozšířit a možná do příštího dílu bych si to tady chtěla, já ukazuju na to obrazovku, abyste pochopili. Takový to musíte něco ukazovat. Tak bych tady chtěla trošku předělat tak, jak bych chtěla, aby to vypadalo, ta zahrada. S vámi to tady předělávat. Buď budu, nebo ne. Ještě uvidíme. Možná v tom dalším díle bychom se tady mohli vrhnout na tu zahradu víc, ale samozřejmě to zase budu muset něco vydělat. A co si budeme, to vydělávání je celkem nadlouho. Já tady hraju v podstatě 2 dny, když se tak vezme a neušetřila jsem nic. Utratila jsem 5000. Hrozný. V tomhle tom Simíky nemám ráda, že fakt rychle utrácíte a málo vyděláváte. Sice už vydělávám celkem dobrý peníze v rámci možností, 56 simulonů za hodinu, což je celkem dobrý, 220, ok, tak to je málo. Jsem tam byla jak 4,5 hodiny, je to možný, že vlastně tak trochu zaspal. Jinak tuhle tu upírku dáme pryč, dáme poslat domů, protože tady fakt nechci mít a potřebuju pracovat na počítači. Zaplatit účty, ježiši, ty jsou taky pěkně masný. Podělit se vtip o fanoušky, protože potřebuju 10 000, takže bych možná mohla i něco
udělat a zároveň bych mohla, jestli už tady můžu hrát hry a streamovat. Očividně, jo, streamovat můžu, krása. Streamování je tady snad nejlepší činnost, která vám asi zvyšuje tu popularitu tady. Je to rychlejší než nic. Nebo furt musíte cestovat, což to byste strávili vlastně celý díl v tom, že jenom cestuju. Jinak mi jo, to by se furt něco nelíbí. Jo. Ty jsi totiž totálně špinavá, tak streamovat nepůjdem. Doděláme si svoji práci a vykoupem tě. Mia má, jak to říct, v Simikách má Mia ráda to, když se může pěkně zaprasit a má ráda špínu. Super. Naštěstí v realitě jo, taky se někdy v něčem válí, to je pravda. Jo, ale očividně ona něco sní, takže s ní musíme jít na veterinu. Ale já mám ty pamlsky, takže jim možná dám ten pamlsek. A možná asi je možný, že si něco zatrhla, něco v patce, protože jí nesvítí nos, uši, nic jí netyše z huby. Takže vypadá to, že by tady neměla mít nic. Takže asi bychom to zahnali, ale samozřejmě si ji budeme hezky tady věnovat, kartáčovat, když má hodně chlupů. Jo, ona se něčeho bojí. Takový posera. Tak v realitě. Krása. Teďka se staráme o naší zahradu, při který stále prší jako sklenové. Ještě musíme to odplavit. A já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. V příštím dílu bychom se teda vrhli na tu zahradu. Ale nejdřív musím vydělat, protože už nejsme ani na 4000. To bychom asi nic moc neudělali. Doufám, že se vám to líbilo, tak mi napište teda do komentářů, co byste chtěli dělat v dalším dílu a asi tak. Mějte se krásně a čus.